Ahoj, jsem Tereza a dnes mám tip především pro milovníky hub. Připravíme si plátky hovězího předního, 10 deka slaniny, 20 deka žampionů, trošku smetany, chlazenou líšku a houbový bujon od Vitany. Maso nesolíme, předáme ho do pečící misky. A přidáme na kostičky nakrájenou slaninu. Žampiony necháme vyniknout, nakrájíme je na větší kousky a také přidáme k masu. A teď si připravíme vývar z houbového bujonu. To znamená, dle návodu použijeme 2 kostky na litr vody. Vývar si můžete dosolit, ale díky bujonu je podle mě už slaný dost. Asi 3/4 vývaru maso podlijeme. Maso vložíme do trouby a pečeme asi tak 1,5 hodiny na 180 stupňů. Podle potřeby můžeme podlévat maso zbytkem vývaru. Maso si vyndáme z pekáče a necháme chvíli odpočinout. Zbyla nám krásná šťáva, kterou zjemníme smetanou a zahustíme chlazenou líškou od Vitany. Maso i omáčku máme hotovou, tak pojďme servírovat na talíř. Hovězí na houbách je na světě, myslím si, že se nám docela povedlo. Perfektní je s rýží, ale i kombinací s knedlíkem není špatná. A já vám popřeju dobrou chuť.